Ať mu neukradneš duši, bacha na to. Nefuj, já to mám zakázat. To mám zakázat. To je duši. Fuj, ty váně. Zale. V pohodě. Každý musí pít. A ty úplně to podajelo. Kdybychom dali, pokud hrajou dobře, abychom si desítku dali. Milé překvapit. Tady? Nebo tam? No, protože viděl, tak byla poskáčí z lepší boty. Přijde to? Musí být bosé, nebo můžu mít boty? Bose! Vidíš, tahle se asi vysleče. To noha. No. Jste měl si dopálit trošku, co? Tam úplně bokem, ne? Jo. A to... Byl tady návrh, že se prej máme fotit na zeď, aby to povedli bokem, dal by si sebe. Od toho slunka, mu to odrazit, nejlíp trošku ze spoda. Hlavně ne na čelo, tyhle, to mám. Hlavně na čelo. A pod pupík mu to taky jako nasvítíš, jo? Pod pupíček. Mám hodně. Do toho? Jo, ven, Romane, jdeme ven. To fouknu, bo? Co? Ne, kurva, to jsem To za tebou. Jak mi se vlastně? No. Ty vole. No, spíš ani moc než... Vidíš ho? Vidíš ho prase? A kam se má dívat? Vidíš to? Hodně slabě, hodně Kdy? slabě. Ne, ale ty se na něho. No, a teď je. Je to v něm. A nebude se nic šmět na to, bude čmět tam do hajzlu. Dobrý. A vy to uděláte normálně, že si stoupnete nějak šikovně. No. A už to vidím, A dáte to slunko, jak svítí. Pojď držet, kačí. Takhle z vejšky to bude, aby na něm nesvítilo přímý slunko a bylo to takhle prostě něký od toho krámu. A ty nic, ty se o to nestane, ty budeš čumět na to, na skálu. Nahoru takhle? Mám jako takhle nějak lézt, jo? Jo, budeš připlesnej, si představoval, že jsi 3000 metrů ve výškách. No, tak to jsem posranej. Romane, chceš hodit lano? Připleskne, normálně si připleskne ze skálu. Dobrý, tak. Ty jak zatíná svaly, jo? Dobrý, je takhle ty vejšce, ne, ty byl včera. A Jiří, teď ti tam posvíť. Máme se přepět Pravou ruku nad svou hlavu, nahoru tam. Otoč hlavu semka na otíka, super. A zaber. Ladí ho! Stoupni si nějak semka těma nohama. Tak počkej, já se posunu, aby takhle neměl to. No, to jsem to tady fakt neměl. Píčo. Romane, tady spadneš do měkkýho. Trávička je tam. Jak se cítíš? No jak ve 3000 metrech, bo. A jsi jak připlesni ty skále. No, ty Nebo počkej, já les půjdu veš ještě. Tak, super. A připlesni se. No, počkej, jo. Tak, a tu pravou zadní nohu zkus štolovat nahoru. Nebo jenom po krču. Tak, super. A Jiří, ty mě kousek uhni s nohou. Jo. Takový jak ty fotí dva. Tak, super. A Baku, ty tu pravou ruku dej směrem k markétě. Tak, ne, jakože na tu skálu. Tak, super, takhle. No víc doprava, tak, super. Podívej se na Jirky. A pojď se víc na Jirky, jakože na jeho gatě. Pojď tady. A šuj, no. A drž. Ti vidíme do krka, ty vole. Vydrž, Perčka, vydrž. No, už mě bolí noha, ty vole. Nevadí. Si mezi nějaký žabky, vole. Dobré. Počkej, ty vole, musím už vyměnit nohu, vole. Na to ty mu potom můžeš vyretušovat, že má holou prdel, vole. Takový malý, že bys mohl udělat toto. Pojď semka za mnou. Jako sem někam? Semka, úplně dolů za mnou. Pičo. Jdu na tu poradu. To nepichlo. Jo? Jo. Ty jsi musel chodit po šutrech, všichni ostatní potom. Já mám mapa, vole. Mám otevřená dneska. Svisnou teda, jo? Štín? A jestli se dokážeš přitáhnout, klidně přitáhnout, jestli se chceš zvisnout, můžeš být zvisnutý. Musí se nějak zajistit. Tak. Ale pak řekni, až to bude aktuální. Teď od toho.
Oťas, ty běž kousek tam. Už mám? Tak, super. Už mám to svisnout? A dívej se nahoru směrem. Zvedni nohy. Saber! Zaber! Čaj, Vydrž. počkej, pak znova to bude. Budeš tady padají šutry na mě. Počkej, zapni stabilizátor, ať se to netřepe. Už? Stabilizátor nemám. Tak můžeš, pojď. A dělej ty bo. Výborný, ještě drž. Koukni nahoru na Jirky. Dobrý. Super. A ještě se tam ty odsaď. To dřív na to focení, ty vole. No, taky mě to čas máhá. Svisnout zas? Jo, zase to stejný, akorát to bude ze všech stran. Tak, super. A můžeš. Dobrý. A zkus. Teďka ty ruce normálně se to položit, aby ty ruce vlály, jako byly natažený. No. A zase dáš ty nohy nahoru. Nebudeš se přitahovat. Jo. To už je úplně jako dole. Počkej, jak jsem si Jo, budeš mít kolena normálně skoro u deky a jenom zvedneš ty nohy, aby nebyly na zemi. Budeš mít takhle skoro jakože na plocho, on se potom zvedne ten obrázek. A teď si sem teda už boty. To si s Jirkou nedržet. Můžeš. Já to, no, tady bude takhle natažený, tady takhle mě šikmo. Takže tak budu chodit tady ovce. Jo, tak já tam jdu. Tam budu vadit, že? Tak, super, pravou nohu jde nějak za mnou. Tak, super. Tak má, tak, dobrý. Tak? Tak, Pájo, zvedni levou ruku trošku. Takhle do vzduchu, takhle. Tak, víc dozadu. Tak, super. To je to, nebo ne? Tak. Jdeš? A koukni na Jirky. Zvedni mu víc tu ruku. Super. Noha takhle. Tak, výborný. Zkus dát tady tuhle ruku trošku níž. A tam tu před sebe. Levou, tak. Takhle na ten horizont, abych viděl prsty. Tak, super. Výborný, vydržaj tak. Měr. Zkus mi ještě tu nohu malinko dát ke mně, pravou. Trošku dolů, tak, super. Temka nohama. Budeš furt jakože orientovaný na ten směr, jak byl teďka. Třeba kus byl odsaď, ty budeš z tohohle směru. Určitě. No, super. Dobrý? Tak, dobrý, tak může být. Tak, tu no, druhou ruku normálně natáhni nahoru. Super. A koukej nahoru. Tak. A tu desku mi trošku zvedněte, takhle nakopit. Tak, super. A zkus se víc prohnout v zádech a víc se podívat nahoru. Tak. Kdo, Jirka? No, Jirka. Dobrý. Pájo, zkus si trošku tělem doleva, aby byla vidět ta ruka trošku od těla. Pravá. Tak, super. Tak, to je ono. A prohni se mě v zádech trošku. A ruku levou nahoru. Jako víc k té desce. K obloze nahoru, jako by tak, to je ono. Tady tak vydrž 5 minut. Ale teda nahoru, co? No, tak to bude dobrý krát. Půjdeš, ty máš ty žabky. Takže půjdeš si v žabkách. Půjdeš tam na tady dole. Vezeš mi tam. No počkej, jsi dole, tak to můžeš jít. Pojď normálně, potom si tam na ty šutráky.
No tak abych si rozbil rypák. Co si rozbiješ? Tak abych si rozbil repák. Nevadí. Dobrý? Nebo nějak jinak? Bojí se na svou dobře na to. Mám ty odrazky tady, Můžeš. tak jak stojíš. No, může být. A já tady stojím jen tak. Je pod mrakem, takže on to má podobný efekt. Ten mrak. Dobrá, Jiří, tak jednu nožku. Stejně neumím. Tu dej tady, jak tu máš, možná trošku nahoru. Jak se nastavte? Nemusíš naknout. Tak, super. Máš Justín? Já musím to mít aspoň, že snažím lézt. Můžu? Můžeš. Jiří, a zase, připlesni se nějak ty skále. A pravou ruku dej víc do boku. Ty vole. Takhle do boku. Moment, já hlavně musím něčeho. Tak Jiří, ty běž tou deskou trošičku semka, vidíš, jak tady má na noze? Nevidíš? Počkej, takhle. Jo. Čo tam zase na hlavu. No, dobrý. Radši hlavu než to. Tak Jiří, a ruku nahoru, tak, super. A zkus tu nohu víc pokrčit nějak. Tak, super, to je výborný. A vytáhni krk. A koukni se jakoby na Jirky. Já už nemůžu. Nemůžu. Počkej. Tak se Ty opočítej. vole. Ty orgán. Tak, super. Já zkusím Jasně, les, normálně, bolest, já tu mezi tím budu nějak fotit. Hlavně nespadni. Ty vole, bacha, to nedrží. A zkusit trošku za mnou. Semka spíš les. Co je? Teď fakt lezu, vole. Tak les, výborně, nerozřízni si nic. Volné jiné termín, než potřebujeme, ale... Pičo, já ho chci! Za béči! Jo, vole. Chci ho! Dobrý, pojď dolů. Tady z tohohle úhlu to vezmeme víc. Co bychom udělali jeden? Teď si mi tady naklopíš semka tady takhle nějak. Jde spíš o ty pózy, než o to, abys tam jakože fakt příliš jakože lezl. No jenže ty s tím zbytkem. Třeba takhle. A to tělo vždycky připlesknutý ke skále, super, a levou ruku nahoru. Vždycky Kirkovi udej. Tak, na tu skálu. A prohni loket Kirkovi. Tak, a ruku mírně nahoru. Doufám, že to stíní. Jde? Spíš zvedni tu nohu jednou, ať je to víc dynamicky. Ne, normálně jakože ke zdi polož. Tak, normálně ji zvedni, přikrčenou ke zdi, tak, super. A dívej se po ty noze. Teď tu nohu trošku víc zvohni. A připleskni chodidlo k tomu. Tak, to je super. Tady máte hydroška pěkně vodí. Tak ujde to ještě jednou, Jiří. Ještě jednou? Pojď. U mě dobrý, asi další. Já ho držím na nohách. Nemám třeba vyset hlavou dolů, že se na to můžu vysrat? Zkus stopnout tady na tu skálu. A? Jenom stopnout. Nic víc. To mě půjde. Ale bez bod. Já se schovám dolů. Ne, to být. A, s tím vidím. No můžeš jít tam, klidně. Si tam stopni na vršek. Ještě kousek dál. Ještě? No, na ten placák normálně. Tak, super, můžeš stát. A teď si stopni tak, jak stál tady, takhle se zdíval. Tak? Já jdu na tebe. Pojď ještě nějak? Jo. Dobrý. Chudák mundur. Nemám si tam dát nějaké kamera, když to neměl jak prázdný.
Já říct, abych si ze skleníka vzal salátovku. Jak se dá stopnout? Spíš semka níž. Semka, Luby. Zkusíš stopnout semka? Ne, tak bude stát i. Takhle. Teď stojíš, tak? No, Tak dáš takhle nohy. Takhle. pičáka mě mám dát tady, vole. Jednu sem, druhou sem. To nejde? Tam se nám nekusím. No, třeba. Možná proběhl, no to spadnu, vole, já nebudu. Vlastně si stoupí nějak normálně, pokud to tam jde na tím špičatým. Tak, ten jde, výborně. Tak jak to prostě půjde. Tak? Jo, a dívej se jakoby před sebe, nahoru. A dej mě ruce normálně v bok, takhle. Ale já stát nebudu. Jsi nějak chlastané. Jsem řídil, teda. Já budu úplně nachlastaný. Tak? No, přesně tak jsem to nechtěl, výborný. Jak to? To nemá si znamená ještě ten řetízek. To jsem si dal, kurva, to jsem si dal. Tak a pravou nohu natáhni takhle semka bokem ke mně. Tak, to je ono. Levou taky trošku jakože přizvedni, abys měl na špičce, abys to dal někam. Semkadle, ne, normálně, ale... No? Tak, super. Já si tady všechny ty modelky dále trpí, jo. Jim budeš mají tolik peněz, vole. Kam se má dívat? Nahoru, jakože nahoru. Tak. Teď pravou ruku dej trošičku bokem. Ne, to je moc. Na úrovni prst, tak může být. Teď hlavu trošku přitiskni s tělem k zemi, k ty skále. To je blbý. Jako nahoru, abys viděl nahoru, abys se byl přitisklý a zvedni levou ruku. Tam, vole. Do vzduchu. Natahuj se pro pohár. Do pohár, tak. No takhle se pro pohár nenatahuješ, kurva, zvedni tu ruku trochu, vole. Pro škopek se natahuješ, no to je aspoň takhle. Jo. Tak, super. A zkus teda opřít tu ruku, o kterou se opřene a natáhni se druhou rukou. To nejde? Zapřít se pupíkem, no řekl to je dobře, zapřít se pupíkem. No vidíš to. Jak to dělá? Šel, vole. Dobré, vydržej. To je trest. Kurva, to je trest. Vyfotím tě vlka. Už? Dobrý. Ničo, vole. A teď tak si teda vem ty boty a můžeš si zahorlostit, jak slezl předtím. Když se mi strašně líbilo. Aby to šlo bez těch bot, ale... Pro mě je pak podá. Ti je podám. My tě dáme potom. To hodí. No dobrý, dál už ne. Tak, já jsem nejsi boty. Takhle, kdyby zbyl. No, to musíš dávat bacha. A hlavně na bacha na nohy, aby se neřízal, no to ostrý. A teďka si sem dej normálně už boty a takhle jak seš, jak takhle tě budu fotit. V tyhle poze jak seš. Prvně v tyhle poze jak seš, pak si můžeš lézt tam dozadu. Jo? Výborný. Chceš tam neku pod nohy? No to vydrží. To bude mít na sebe jako nějaký hábity, jo? A, sluníčko. Co? A sluníčko. Ne! Ty kurvo! A budu se dívat nahoru. Ty vole, stranu na tu nohu. Už něco vyfotil? Tě najeruby. Stín, vole. No? Už? A teď se připleskni. Výborný. Pravou ruku víc doprava, levou ruku víc nahoru. A spíš jakože nahoru, na levou stranu. A vždycky být pupíkem co nejvíc připlesklej ke zdi. K ty skále. Pišťa. No tam. Počkej, vole. Ty vole, dělej! Dělám! Já to... Já to mravne, jak je Piča. laga. Dobrý, dobrý. A teď Lubi zkus to nějak přirozeně, jak jsi chtěl tam vlézt, tak se tam vlézt. Ale nikam nejdu. To nikam nejdeš, jo? A to, kurva, vole. Já nějaký šutr, vole. A klidně do vzduchu, to ničemu nevadí. Pojď. Výborný. Hlavu zvedni. No, Tak a vydrž chvilku, vezmu to z víc úhlu. pojď tady. Padáš. Dobrý? Ještě vydržaj.
Já jdu kousek bokem. Kozo rozmáčko, vole. Kozo. Tak ona se narovná. Už? Už, dobrý. Pojďte to někdo vzít. Jo, tak pojďte někdo. Jde nějakou profilovku o to. Ukáž to, ukáž, no. Tekáč buchet, vole. Ty vole. Nikam nedával. No, my jsi to řekl, vole, to někam dál, to znám. obce, vole. Na stránky masla. Ty vole. Kolik S tím tady s tím tamponem, vole. Může tam. Ty prošky chceš tam? Co podášky, takhle prošky? Bez prášku, bez prášku. Ale ne, ty myslím na ty ruce. Jo, ty kroužky. Ty si tam chceš nechat doma. Prstinek. Už mám jeden. Řetízek. Máš jedno. Komu teda jít? To máme jít. Někam. Nějaký filtr jste někoho tady do toho? Jo, to dělám nějaký světlo pod tím. Nějaký. Nějaký bez stínu. No s menšíma stínama než normálně. Co teda? Tady? To máme jít. Káble. Abyste mě Tak aby na něho nepražilo, ne? Mám jít tenka ještě blíž, nebo? Nebo co? Spíš jakoby naproti mě, když Jo. byl čelem za mnou. Tak, kluci ti to dají nahoru a ty jsi říkal, že to bude držet, vy tam s tím, aby mu nebylo osvětlený. Pojďte se pojít odsaď. Tak, to je ono. Já nemám to. A musíte brát veš. Vole, to už nejde. Ne, počkej. Ale to půjď nahoru, to je hovno, že? To ne, to... A ne nám to našteluje. Je to? Spíš někde odsaď. Kaž. Jo, odsaď třeba. Teča teda. Pojď to do prdele. Ten pohár nahoru. Pohár nahoru. Ještě nahoru. A ti budu držet. Pičo, vole, Luboši, pojď držet ruce zezadu, vole. Dobrý, dobrý. Oťas, co myslíš? Vyšlo. Jdeme to úplně do piče. Já, je to. Pěkný hnus, vím, o čem mluvím, vole. Poznáš, že to je ve kvítě. Pojď si prasátko. Vezmeš si to? Vidíš si někam prase. A vidíš to? Vidíš to? Jdeme se s tím zakejveš. Až to budeš vidět, tak tam prostě vracíš a je to. Tak. Já se opalovat. Trošku na hlavu, víc. Trošku níž dolů. A zatím všechno, co máš, hlavně nohy. A zakřič si. A jedem. Tak a na mě, přímo na mě. Takhle si to přímo na mě bys dělal. Tak, super. Výborně. Se nezbudíš dobře nějaký po obědě, vole. Tak, chvilku počkáme. Tak, můžeme. Co myslíš? Pojď já stínu, aby tě to spíš spálilo do očí to slunko. A koukej se přímo na mě, tady musíš semka, takhle. Takhle ještě, jo. Ne, protože si, máš tendenci se stoupat tam, jakože profilem těla. Tak, super. To je to slunko. A mám malinko zahnout hlavu jako nahoru, aby tam bylo málo stínu. No, křičet, jo. Můžeš, ale zase na mě, zase bokem, tak, super. A můžeme. To už je skoro jak ty, vole. Máš tam milion, nemusíš křičet. Ještě pod oči. To bylo třeba teďka, tohle? Je to taky potřeba. No, nemá vliv.